Dáme si teda v Plzni Plzeň? Tak jsme se říkali, už nám odbylo 41 čase udělat další díl. Vyhořela tanečnice. A cítíš se tak? Hele, jako jo. A čím to? Hele, já tě vnímám. Různé podněty. Co ti k tomu říct? A teď jako vyhořela jako tanečnice, nebo vyhořela jako tvůrce, nebo vyhořela jako produkce, nebo vyhořela. Víš, to mě spíš zajímá, jestli to bude fakt tím jako. Ale jako tvůrce vůbec nejsem vyhořela, to jako se mi naštěstí nikdy nestalo. Protože... Jseš tvůrčí prostě. Jsem tvůrčí. Ale spíš jako by ty podmínky v České republice. Víš o to, že vlastně tě ten tanec neuživí, že jo? Jako v České republice tanec je jako hobby. Třeba to bude pro děti, které mají bohaté rodiče. Víš? Když mi Livie Klausová gratulovala k ceně Sazky a říkala, to je tak krásný mít ten tanec jako koníček. A já jsem si tak jako na ní koukala a jsem si říkala, pro boha, spousta lidí nechápe, že to vůbec profese je. Tak to je to náš úkol. Tady ani nikdo nevinul práci tanečníka, načiž abych mecenáš přišel. Třeba to já jsem se třeba nějakou dobu divila, jako wow, že mi nikdo jako nenabídne práci. Nebo já chápu, že jsem na soubor, ale i tak někdy jako... No, protože ti lidi už automaticky zafixujou, že jsi choreografka. A vlastně možná se tě i bojí jako oslovit jako interpretku, jo? Že už tě mají... Jako tak jsem si to vždycky vysvětlovala. Vlastně stejnou zkušenost. A mě to jako fuklo, protože mě to fuklo jako mrzelo, víš, ty jo. Já když jsem vlastně přijela z toho zahraničí a dostala jsem tu Sazku, že jo, tak jako všichni to budeš mít tady takový práci, že já jsem řešila, jestli se mám vrátit nebo ne, že jo. A jako všichni, jo, to tě tak budeš mít to stolik práce a vůbec. Ale všechno je tak, jak má být, jo. Takže pojedete zítra ráno a pojedete jako přijdete na to Grenálku. Aha. Jo. Že já byla nervózní jako bláze. Jo, vycestovali. Jsem teď konst hledala práci, v nabídkách práce. A tak mě tam jako... Jo. Zeskočila tak taková tak, jedna nabídka, o které jsem docela fakt jako přemýšlela a bylo to, že hledali řečníka na pohřbě. To příští úterý nebo to? Říkám, pak jsem to tam měla otevření. Jo, počítám říkám si tak jako, kdo jiný by to měl dělat, než vlastně ten. Můžem tento týden. Protože jsem byla porotce na Czech Dance Masters. Jo, pozor. Takhle těžkou práci jsem dlouho nedělala. Jsme tam seděli v 8 ráno, prostě první choroška, první tanec, jako oni mají 3 minuty na chorošku, že jo, a teďka máš, já nevím, prostě milion skupin. To je ta volnočasová aktivita, ale pozor, ty soubory, protože ta šéfka nějaká Eva se jmenovala, která říká, ty soubory, to už nejsou skupiny, to jsou firmy, jo, ty normálně, to je fakt jako, jaký to je vlastně business maximálně, oni první cena, tam oni tam mají první cenu 100 000 korun. A teďka těch prvních se tam je několik, jakože celkově, jo, jako asi, že mají milion na ty. Říkám, ty jo, to kdybychom měli tady, jak máme jednu za 3 roky, tady Česká baletní soutěž, jo. Kdyby tam byly takové odměny, tak určitě taky by byl jako jiný zájem. To, že my jako jedeme tady tu naši jako uměleckou cestu, uměleckou formu, to samozřejmě, jo, to asi jako nikdy nevymizí. Ale teďka pokud nám jde o to, o ty diváky, o lidi, co lidi zajímá v dnešní době, jo. Mají dneska lidi všechno jako online, ta doba je. Jaká je v podstatě jako rychlá. A já jsem jako vlastně tak já jsem s tou myšlenkou do budoucna. Jako lidé, jako proč by měli chodit do divadla, když to já nevím, jako já teda třeba za mě moc jako nemyslím na diváka, když tvořím. Já jako kdybych měla tvořit podle toho, co divák chce, tak si myslím, že by to vždycky dopadlo strašně. Že jako tvořím podle toho, co já potřebuju. Určitě jako nemyslím na to, co by divákovi jako naservírovala. Minimálně se ale vždycky jako zeptám sama sebe jako na tom, jestli by ho to mělo zajímat, jestli to je, víš, jako jasně, no. Něco, čím bych ho měla jako obtěžovat. Sedna.
Každý umělec prochází určitými etapami vývoje. Každý umělec se střetává sám se sebou, se svým egem, se svou hloubkou. Musí se konfrontovat sám se sebou i se svým okolím, aby se ve svém tvoření posouval dál. Umění je velmi složitá komplexní věc, která si žádá od umělce totální angažování se. Ten zpravidla nemá nad sebou žádné vedení, které by ho stvrzovalo v tom, co dělá. To, co dělá, si zpravidla musí obhájit před společností i sám před sebou. Asi tušíte, že práce umělce je neustálé riziko. Je to práce, kdy odmítnutí a nepřijetí nemusí nic říkat o kvalitě. Umělecká tvorba nepodléhá pravidlům, na která jsme zvyklí a která považujeme za normální. Vítejte ve spletitém světě umělce. A nyní už se pojďme podívat. Dobrý večer, vítejte ve čtvrtém díle online road talk choreograf v ringu, kterou pořádá uskupení Pulsar spolu s plzeňskou Moving Station, kde se právě nacházíme a kam jsme i dnes odjeli odpoledne vlakem Západním expresem. Večer i dnes streamuje studio zamlklých mužů. Vítám vás online diváky a vítám i naše offline živě přítomné diváky tady na Jižáku. Postupně se v plzeňské Moving Station potkávám vždy se dvěma choreografy domácí profesionální taneční scény a tou scénou myslím prostředí nezávislého současného tance. Dnes se ve čtvrtém díle utkají jiní tvůrci, než vás navnadil úvodní omylný titulek. Michal Záhora a Kateřina Stupecká tu byly před měsícem. Dnes jsou to samozřejmě ohlášené dvě dámy, femme fatale české choreografie a tance, Nataša Novotná a Lenka Kniha Bartuňková. Pojďte do ringu. Můžete se posadit, mikrofon je váš. Už rovnou? No jak chcete, dobře. Tak a my se chystáme na náš tradiční úvod, rozehřívací kolo, ve kterém se doufám trošku spotíte. My už jsme se potili, než jsme přišli. Já už se potím. Lenko, ty jsi vždycky chtěla být radši tanečnicí než choreografkou, ano nebo ne? Nevím. Ano nebo ne? Ano. Natašo, ty jsi vždycky chtěla být radši choreografkou než tanečnicí, ano nebo ne? Ne. Lenko, ty jsi po Duncan Center vystudovala Univerzitu Wolfgang Hochschule v Essenu, ano nebo ne? Ano. Natašo, ty jsi byla v angažmá u Jiřího Kiliána a ve švédském baletním souboru, ano nebo ne? Ano. Lenko, ty jsi měla exotickou taneční misi až v Ghaně, ano nebo ne? Ano. Natašo, ty jsi spolu založila soubor 420 People, ano nebo ne? Ano. Lenko, ty jsi reprezentovala český tanec na světové výstavě Expo v Šangaji, ano nebo ne? Ano. Natašo, ty jsi jediná certifikovaná lektorka pohybové řeči Gaga v Čechách, ano nebo ne? Dobře. Lenko, jsi držitelkou ceny Jarmily Jeřábkové a ceny Sasky za objev v tanci. A to je za výkon, ano nebo ne? Ano. Natašo, jsi držitelkou ceny Thálie a ceny Sasky. A ta je za choreografii, ano nebo ne? Ne. Tak, to je všechno pro začátek. Já mám ještě větší horko. Jdeme na to první kolo našeho ringu. Když se dívám na vaši tvorbu, vlastní tvorbu, a nejen na ní, tak bych řekl, že obě jste tělem i duší ztotožněny s tancem a na jevišti jste doslova jako ryby ve vodě. A já mám, Nataša, na tebe první otázku. Tobě kdysi jeden divák řekl, že se máš, protože si jen tak tančíš životem. Do jaké míry určuje tanec tvůj život? A má to v sobě ten element lehkosti, o kterém mluvil ten onen divák?
Když to vezmu oklikou, tak měl vlastně pravdu. Já tenkrát si pamatuju, že jsem se na něho jako spíš naštvala, protože mě to přišlo takový jako, jako jednoduchý nějak, jo? Že to zjednodušil. Ale on měl vlastně pravdu a ano, jsem vázán, můj život je vázán tancem a zatím je pořád vázán a věřím, že ještě chvíli bude vázán. A ta lehkost tam je? Ta lehkost je mi možná i přirozená a věřím, že by tam byla i bez tance. Jsem rozená s plusem, v pozitivu, ráda se usmívám. Mm-hmm. Lenko, ty se v rámci své už dlouhodobé práce potkávala s různými skupinami lidí. Někoho vedeš pedagogicky, například taneční hodiny se seniory. Tvořila si choreografii pro dívčí německou skupinu Renegade Theatre. Pracovala si s lidmi v Ghaně. Nakolik vnímáš rozdílně tyto skupiny lidí, se kterými jsi pracovala? A co se od nich učíš? Tak ta práce je rozdílná s jakoukoliv vlastně skupinou, ať už se jedná o děti, o seniorskou generaci, o amatéry nebo profesionály. Ta práce je vždycky různorodá, protože každý z nás jsme různorodý. I kdyby vlastně to byly tanečníci profesionálové, tak s každým ta práce je jedinečná. Co tě naučili? Co tě napadne? Naučili mě vlastně být otevřená nějakým způsobem, neprojevovat své ego. Myslím, že ego je velký téma asi pro všechny. A jako naslouchat těm lidem. Poznala jsi něco, co by tě nenapadlo do té doby, než jsi s nima pracovala prakticky? Děly se věci, které by tě nenapadly, dokud jsi nepotkala živě? V té tvorbě, jestli se posouvalo něco dál, co by se bez nich nestalo? Jako určitě, no. Jako, jak říkám, jako ta práce je tak různorodá, že po každý mi to dá něco úplně novýho, takže jo. Na vás obě následující otázka. Objevujete tanec pro své diváky? Konkrétně tím myslím, máte jako choreografky a interpretky péči o lidi, se kterými pracujete, pedagogicky i choreograficky? Péče o diváka, vedete s ním pomyslný dialog, když tvoříte i potom na scéně, nebo jste víc zaměřené sami na sebe, na svůj vnitřní příběh, a který zveřejňujete? Kdo začne? My jsme vlastně už v tom vlaku jsme to trošičku jako naťukli, tak to bylo vlastně fajn, že jsme si to mohli nějak srovnat. Tak pro mě to bude ta z té strany věci, kdy ne, že bych tvořila pro diváka primárně. Ten primární impuls vychází ze mě, z mé potřeby, z mého puzení. Nicméně tou prvotní otázkou pro mě je, zda to mé puzení bude zajímat taky někoho jiného, což je můj divák. Takže jakási fúze vnitřní se určitě děje, ale to, že bych tvořila s myšlenkou, jak se to bude někomu líbit, tak to určitě ne. Já to mám úplně naprosto stejně. A když tvořím, tak nemyslím na diváky, myslím na to, co momentálně já jako chci vyjádřit. A samozřejmě potom na jevišti ta komunikace s divákem je jasná, je evidentní. Jo, tam prostě, když tancuju, tak vlastně nějakým způsobem se snažím s tím divákem napojit vztah, kontakt. Že tak. Takže by se dalo říci, že objevujete tanec pro diváky, pro nové diváky, pro další diváky, že... Snažím se ho dělat tak dobře, aby ho to objevilo, aby ho to v podstatě oslovilo a přivedlo znovu. Ono přece jenom jako ta nonverbální komunikace, která nás baví, nebo kterou vlastně podnikáme, tak za mě vždycky byla taková jako vlastně takový magický klíč k věcem a čím více lidí jako bude potřebovat méně mluvit, tak to bude fajn. Právě. Někdy je třeba nemluvit a jenom pozorovat. A ukončit první kolo. Pojďme do druhého kola. Lenko, vystudovala jsi konzervatoř Duncan Center, jak jsem zmínila na začátku. Co ti to dalo jako interpretce? A co ti to dalo jako choreografce? 6 let na Duncanu.
Na tuto otázku jsem byla připravena, jakož jsem sledovala předešlý díly. Tak pro mě vlastně škola Duncan Center mě dala naprostej, to byla naprostá jakoby změna v tom, jak vnímat tanec. Protože já jsem předtím vlastně studovala různé taneční techniky, kde se člověk jakoby nějakým způsobem jako trénuje to tělo a učí se vlastně různé principy. A vlastně téma improvizace, k tomu jsem přišla až vlastně na škole Duncan Center, kde teda díky paní Evě Blažíčkové, která nádherně vedla lekce, jsem objevila sama sebe. Vlastně jsem, do té doby jsem já vlastně vůbec nechápala ten pojem jako vyjadřuj se vlastními pohyby, a jo, že jsem nedokázala vlastně improvizovat bez toho, aniž bych vlastně tančila a používala vlastně pohybový materiál, který jsem se naučila. Takže si přesně pamatuju, že v první rok byl pro mě takové trošku takové peklo, protože jsem vůbec nechápala, o čem je řeč. A pak nevím, co se stalo a vlastně jsem pochopila. Pochopila jsem vlastně, že se člověk může vyjadřovat vlastním pohybem, že každý vlastně je originální a tělem mluví. Že jo? Už jenom když chodí, když stojí, jak se vyjadřuje vlastně, jaký používá grimasy, to všechno vlastně je řeč těla. A tohle bylo pro mě naprosto zásadní. A to jsem, s tímhle s tím jsem se nikdy nesetkala. Ani potom. Jak k té choreografické tvorbě tě to ještě dostalo, posunulo, přiblížilo? Ještě zkus no, pomohlo mi to vlastně, já když pracuju s interprety, tak vlastně já to vnímám jako zásadní. Tohleto jako pracovat vlastně s jejich s jejich přirozeným vyjádřením. Jo. Mm-hmm. Že je něco jiného, když já je učím nějaký pohybový materiál, než když oni vytváří svůj vlastní. Mm-hmm. Jo, jako vnímám to, že se ty lidi cítí v tom mnohem víc komfortněji, vychází to opravdu z jejich jako vnitřního nastavení. Je to vlastně nějaký reflex jejich vnitřního světa. A to mě baví, jo? Protože vlastně se tím nachází nový pohybový materiály a způsoby, jak komunikovat s ostatními. Natášo, ty jsi studovala Ostravskou Janáčkovou konzervatoř a tam jsi studovala choreografii, nebo až jsi se choreografkou stávala, objevovala v praxi po studiích? Tak, jak říkáš. Já trošku to rozvedu samozřejmě, jestli chceš. Ne, na konzervatoři opravdu to v podstatě byla škola interpretace. Mm-hmm. Ještě v mé době samozřejmě více zaměřena na klasický balet, s tím, že na konzervatoři určitě jsme měli modernu i lidovky, takže vlastně nějaké obecné taneční vzdělání se zaměřením na klasický balet. A v podstatě až, já teď uvažuji, já jsem začala choreografovat už v 7 letech. Teď jsem si na to ale vzpomněla teprve, jo? Bravo. Moje první choroška byla na Michaela Jacksona v kulturním domě v Dobroslavicích, což je mé rodiště. Mm-hmm. Takže asi to tam někde bylo. Nicméně zpátky na konzervatoř, kde samozřejmě mým cílem bylo stát se baletkou, taky až později jsem vlastně objevila ten současný svět současného tance, až když přijela Jeannie Solan, to byla tanečnice z NDT Trojky, která mě vůbec vlastně informovala o tom, že nějaký NDT existuje, ono se úplně vlastně o Kilianovi u nás nevědělo, neučilo, ono i do dneška to pořád hapruje. No a v podstatě až s přechodem do Holandska s tím celým novým světem, který se tam pro mě otevřel, tam jsme měli taky příležitosti, choreografický workshop, a tak jsme si to zkoušeli postupně. Máte svého guru? Já mám určitě jako Jiří Kilián, Ohad Naharin, to jsou všechno jako lidé, ke kterým já vzhlížím a vždycky budu. Já mám taky spoustu guru. Nevím, jako
Nejednoho, několik. Nejednoho, ano, je jich několik. Ano. Dnes se nedozvíme. Ty jsi řekla, Natašo, že jsi byla u Jiřího Kiliána, jsi výrazně ovlivněna spoluprací s mnohými zahraničními choreografy, si myslím. Jaké principy v choreografii, jaké postupy tě oslovily nejvíc? Co je pro tebe nosné při tvorbě? Autenticita, zásah nebo bádání do nového pohybového slovníku. Mě v podstatě baví ta fyzikalita, především vyjadřovat se přes fyzikalitu spíše než přes, dejme tomu, dramaturgický koncept. Takže to mě oslovuje, jako asi v krátkosti, že jdu spíše jako do toho, do fyzična. A taky jsem už zmínil, Olenko, že jsi pracovala v Německu s Renegade Theatre, s touhle skupinou. Ona se profiluje jako hip-hopová pouliční skupina, směr urban dance. Ty jsi pro ně vytvořila choreografie. Je to úplně jiný žánr než například tvorba, kterou znám hlavně, tvoje tvorba, například představení Knihovna, které je až perfekcionalistické, přesná práce, světlo, tma, přesně dané obrazy. Tyto dva přístupy, velmi zjednodušeně řečeno, neperou se v tobě? Neperou, protože moje tvorba je různorodá. Mm-hmm. A, dobře, otázka opět na vás obě, kdo se chopí dříve, to je na vás. V současnosti se mnoho jevů zkoumá z pohledu z hlediska genderu, například jazyk. Zkoumá se, čím se vyznačuje mužský a ženský rukopis. A ptám se proto, že vnímám vaše choreografie a vás jako tanečnice výrazné femme fatale, přitahujete pozornost svou ženskou energií, projevem. Existuje podle vás mužský a ženský rukopis v choreografii a v interpretaci? V interpretaci za mě rozdíl, že snadno ze snadno potřít. A i k tomu vedu své tanečníky, speciálně ženy, že také mohou zvedat třeba. Ale v choreografii za mě, a možná se mýlím, je to jenom subjektivní pocit, tak je to pro mě vždy čitelné, jestli tu věc udělala ženská nebo chlap. Poznáš to. Mm-hmm. Jak si myslíš, že to s rukopisem může ženy? Já bych to tak nebrala. Je to něco, nad čím jsi nikdy neuvažovala, co tě nikdy necvrnklo, když vůbec se divák? Vůbec neuvažovala tím, jestli tu choreografii dělal muž nebo žena. Mm-hmm. A řekneš, Lenko, jaký je rozdíl v tom pro tebe, když pracuješ na choreografii sama pro sebe, anebo když pracuješ na choreografii pro někoho? Je to samozřejmě velký rozdíl, ale zajímá mě, jak tvými slovy bys to, co prvního tě tam v té formulaci napadá. Já nerozumím moc otázce, teda jako... Ten rozdíl, nazvi svými slovy rozdíl, když choreografuješ pro sebe samu, jo. A nebo pro Natašu. Jako na zakázku. Jasně. Nemusíte zakázka, ne. Lenka ze svého vlastního impulzu bude tvořit představení solo pro tebe. Tak já když vlastně jako vytvářím představení pro někoho, tak tam ten velký rozdíl asi zásadní je v tom, že musím být naprosto připravená na zkouškách. Musím přesně vědět, jak toho člověka povedu na té zkoušce. Což samozřejmě, když pracuji já sama se sebou, tak pracuji intuitivně. Velká intuice. Mm-hmm. Třetí kolo teď. Natašo. Jaké povinnosti a zároveň výhody vyplývají z toho, že má člověk fungující soubor, zavedený soubor, který je žádaný? To myslíš jako mě? Mm-hmm. Máš zkušenost, takže ptám se proto, jaké povinnosti, jaké výhody z toho vyplývají? A ano, mluvím v přítomném čase. Já asi... budu hovořit o tom jako zpětně, jestli míříš na 420 people, jasně. Anebo myslíš teďka jako soubor, kdy spolupracuju s Národním divadlem Moravskoslezským. Spíš nás zajímá ta nezávislá scéna, což vnímáme 420 rozumím. Jako zástupce. Ono v podstatě výhoda, jo, jaká z toho plyne.
teďka zpětně dokáže říct, když ho nemám, jo, ten soubor, tak v podstatě ta výhoda byla ta, že máte v podstatě, že si vybudováváte produkci a ta produkce potom se může o vás postarat ve chvíli, kdy tvoříte. To je ta obrovská výhoda. Hmm. Ve chvíli, kdy jsem soubor tvořila a byla v něm, tak jsem tyto výhody vlastně nepociťovala, jelikož to byla neustálá práce a starost o všechno. A to jsou ty povinnosti. A to byly jedině povinnosti. V podstatě to já jsem se už těšila, kdy půjdu na jeviště, že si budu moct odpočinout. A s tím, že víme, jak vlastně ten tanec, nebo teď, až teď opět, jako na stará kolena si uvědomí, jak ten tanec je vlastně těžký, což jsem předtím vůbec nevnímala. Jo, ta námaha byla prostě přirozená věc. Tak až teď, když vidím, jak je ten tanec, jak je to vlastně těžká záležitost, jo, fyzicky, mentálně, tak ve chvíli, kdy jsem si já chodila na to jeviště odpočinout, tak je tam zvednutý otazník. Pro mě velký. A naproti ty, Lenko, už mnoho let tvoříš na volné noze. Přemýšlel jsi o tom, že někdy založíš soubor? A nebo ti spíš vyhovuje ten nepravidelný rytmus, ve kterém tvoříš a vedle toho být různě zvaná do dalších projektů? Možná se nechceš zabývat tou agendou a povinnostmi provozními, které soubor vyžaduje. Tak já soubor vlastně nikdy jsem nechtěla mít. Už jenom z toho důvodu, že vždycky pracuju s různými lidmi. Jo, jako mě by vlastně nikdy nebavilo mít skupinu tanečníků, se kterýma bych pracovala, já nevím, v průběhu x let. Jo, že... To vzájemné poznání, které může dojít daleko a hluboko, nevnímáš jako plus, jako výhodu? Nevnímám. Je to výhoda v tom, že už se vlastně ty lidi znají a vlastně ví, co od sebe očekávat, ale ze zkušeností ostatních jako kolegů vím, že jako po nějakém čase vlastně jako se to opotřebuje. Jo? Jak říká můj kamarád, kolega, kráva se podojí a pak už není z čeho kapat. Jo? Dobře. A tahle pozice sama na volné noze, nejistota, rytmus různorodý, není to v dnešním světě až moc křehký stav? No, ono, i když máte soubor, tak to je křehký. To neznamená, jinak? Že když mám soubor, že budu mít jistotu v tom, že budeme hrát xkrát měsíčně za ty a ty peníze a budeme moct vlastně celý ten soubor zaplatit. Jo? To je produkční záležitost a to je úplně jiná věc. Jo? Možná naopak je to větší zodpovědnost. Je tady spousta souborů existujících, který vlastně fungují úplně stejně. Spousta? No tak spousta. Několik. Nebudeme to přehánět s těmi čísly, ano. Tak teď konečně ve třetím kole se podíváme na vaši tvorbu, na video ukázky. A my jsme dnes udělali výjimku a během přípravy jsme se rozhodli, že vám, diváci, nepustíme úryvky ze záznamu představení, jako to bývá zvykem, ale dnes krátké filmy neboli formát Tanec pro kameru. A jako první uvidíte ukázku Lenky knihy Bartuňkové s názvem Tanec niternosti. Lenko, prosím, mohla by si prosím svůj film uvést, zmínit záměr, iniciativu toho projektu, možnosti, jaké byly. Řekni nám, jaké jsi měla ambice s tímto žánrem. Tak vlastně Tanec niternosti vznikl ve spolupráci s Pragovkou, s galerií, která nás vlastně oslovila, abychom vytvořili krátký film pro virtuální online kulturní večer Kolben Open. A bylo to vlastně v době covidu, takže jsme měli inspiraci různý výtvarný díla umělecký a na té bázi vlastně my jsme vytvořili ten krátký film. A ty ambice ještě nějaké za sebe samotnou v průběhu přípravy, realizace po finálním tvaru? Já upřímně ambice, nechci to nějak nazývat ambice. Hmm. Spíš to bylo o tom, protože jak se všechno zavřelo, aby se vůbec něco dělo.
Jo. Byla jsi ráda za tu možnost byla tvorby? Jsem ráda nejenom za tu možnost, aby jsme vůbec něco dělali, ale aby se vůbec něco dělo. Jo? Mm-hmm. A jak říkám, to jsem, nevím, jestli to vlastně v té znělce jako bylo, jako ten tanec je zapotřebí, aby byl viditelný. Takže jako pro mě, jako teď v současnosti já vnímám, že mě to víc stáhne tímhle tím směrem pracovat s kamerou a s pohybem a s tancem. Už jenom proto, že tanec je smrtelný, jo? Že vlastně v momentě, kdy máme představení, tak to končí tím, že se teda jako je aplaus, teď se teda pokloníte a konec, jo? Ale samozřejmě, když máte pro tom hudebníka, který nahraje hudbu, máte prostě CDčko, pak se ten hudebník zemře a vy se to stále můžete poslouchat, jo. Takže jako v tomhle směru já vlastně vnímám, že když se pracuje s kamerou a s pohybem, už jenom jako to je vlastně to jedno jediný téma, který mě vlastně zaujalo, vlastně, že tím se to stává nesmrtelný, ten tanec, no. Takže každopádně díky tomu si zvětšila kus svojí tvorby. Tak naší prosím, režii o první film, ukázku. Thank you.
A hned nyní se podíváme na druhou ukázku z práce Nataši Novotné, dílo s názvem New Normal. Natašo, i ty, prosím, kdyby si mohla představit svůj, váš záměr, podnět, iniciace, možnosti, zázemí, ambice. Co dál? Pokusím si to obsáhnout. V podstatě vycházelo to opět doba covidová. Přišla a mě oslovil Radim Vizváry, nový to šéf souboru Laterny Magiky, jestli bych vlastně byla ochotná za 4 měsíce vytvořit, vlastně měla jsem svobodnou volbu, ale vytvořit v podstatě kus pro jeho soubor, také hlavně z toho důvodu, aby soubor měl co dělat, aby v podstatě neleželi ladem a byli nějak jako naplnění pracovně. A mně se to líbilo, protože taky v podstatě nová scéna jako budova má dojít rekonstrukce. A v té době, kdy mě Radim oslovoval, tak se to ještě jako jevilo, že ta rekonstrukce byla nějaká zásadní. Takže mi tam hned vlastně jako tematicky cinkala taková homáž nové scéně. A vlastně z toho vznikla homáž nové scéně, protože ten prostor je velkou součástí toho filmu. Nicméně, protože se natáčelo v té době, v jaké se natáčelo, a taky pan režisér Jakub Ján vlastně vnesl tady tu jako svou i potřebu myšlenku natočit něco, co je vlastně jako aktuální, tak jsme se tak jako hezkou, myslím, že hezkou cestou, protože já jsem mu docela jako odmítala všechny masky a všechny jako umělohmotné zástěny a jako takové jako popisnosti, tak myslím, že jsme se vlastně krásně přenesli a vlastně tím spojením se nějak jako dostali k výsledku, který mě uspokojil, protože ta jako homáž nové scéně z toho vychází. A s tanečníky jsme měli skvělý čas a taky vlastně to byl první počin pro, myslím, že nazývají ten program Laterna for Camera, takže to vlastně byla taková první jako pionýrský projekt tady toho jako momentu, který Radim Vizváry by rád jako součástí Laterny Magiky měl. Tak nevím, jestli už natočili další díl, ale určitě na to přijde. A tady je film. Děkuju. Thank you.
Natašo, ty už jsi zmínila důležitou postavu tohoto filmu režiséra Jakuba Jana. Toto dílo jsou to dva umělecké pohledy na tu věc, nebo nechal se on inspirovat tebou? Jaká byla realizace? Já věřím, že to bylo oboustranné ve finále. Mm-hmm. Musím dodat ve finále. A to asi nejenom ze své zkušenosti, ale řekla bych, že z většiny zkušeností, kterou mají choreografové z režiséry, tak samozřejmě režisér je taky jako velice tvůrčí osobnost a má na to svůj názor. A tady musím možná podotknout, že ne všichni režiséři vlastně vidí dostatečně dovnitř toho světa choreografie. Jo? Takže tam spíše, my jsme svým způsobem spíše srovnávali takové jako základní věci. Takže dá se říct, že jste se i doplňovali? Určitě, to určitě. To jako diskuse byla naprosto otevřená a upřímná. Dobře, děkuju. A je tu čtvrté kolo. Lenko, ty jsi vytvořila choreografie pro větší skupiny interpretů, to jsme asi vlastně ještě nezmínili, ale k tomu potřebuješ být přesvědčivá a přesvědčená o tom, na čem pracuješ. Vedeš lidi určitým směrem. Ty jsi říkala, že k takovým projektům chodíš připravená, že jsi nachystaná. Jako interpretka působíš na mě jako můza, velmi étericky, ale v roli choreografky by se scharakterizovala jak? Dokážeš být tvrdá, neústupná, nekompromisní? Při práci s větší skupinou lidí, s ostatními? Myslím si, že tvrdá nejsem. Nekompromisní, když vím, co chci, tak to chci. A dosáhneš. Ale samozřejmě jako to hlavní je respektovat, jestli ten interpret opravdu to chce se mnou sdílet. Pokud ne, tak já opravdu jako respektuju interprety, tanečníky. Myslím si, že jsem asi ve své práci hodně taková, jako, no já nevím, jak se to řekne česky, pünktlich. Rozumíme, tady v Čechách rozumíme i pintlich. Ano, precizní. Ano, precizní. Tě má ráda. Ale zároveň dávám svobodu. Mm-hmm. Tak. Natašo, ty si občas vybíráš, myslím si, nebo býváš vyzývána k práci na sofistikovanějších tématech. Mám na mysli třeba představení Škrtič, kde si musela poradit s hudbou Bohuslava Martinů. Je pro tebe tvorba výzva k překonávání překážek, nebo je to spíš výjimečné a tvoříš spíše intuitivně? Je to intuitivní jako cesta. Ano, spíše tímto směrem. Jako, určitě nehledám takový, jako, že bych potřebovala jako překonat něco, nebo to ne. Jako takhle to ve mně nefunguje. Je to opravdu spíše jako téma, které mě musí zaujmout, nebo něco v něm, jako třeba s tím Bohuslavem Martinů, protože ta muzika v podstatě před 20 lety bych řekla, že se to nedá poslouchat. Jo? A to byl vlastně ten můj, ten tahoun, protože jsem chtěla sama vlastně dojít k tomu, že jako objevit si tu muziku. Jo? Vlastně pro sebe si objevit a taky se to stalo, jo. Teďka bych Martinu mohla poslouchat od rána do večera, to ne. Ale v podstatě jsem si tím jako jenom jako otevřela další ty dvířka, která jsem předtím měla asi zbytečně úplně zavřená. Mm-hmm. Otázka zase na vás obě. Myslíte si, že za tanečním dílem by měl stát jeden člověk nebo více lidí? A jste více pro autorské divadlo nebo kolektivní práci? Co to podle vás nabízí, ty varianty? Já mám pocit, že choreografie je vždycky kolektivní práce. S tanečníky? Tanečníci, light design, zvukový design, kdo připraví jeviště, kdo to celý zprodukuje. Jako, dělala jsem solo sama pro sebe a to je přesně taky, že jdeš do studia, jsi sám ze sebou, to je ta těžká část, ale potom stejně. Potřebuješ, aby ti někdo připravil muziku, aby ti někdo připravil světlo, aby to někdo zprodukoval jako... Nedokázala bych si to představit, jako že to stojí na jednom člověku. Je to vždycky týmová práce. A ona se potom i tak jako projeví, když ten tým funguje dobře. Já jsem podobného názoru s tím, že si myslím, že stejně ve výsledku tam musí být potom ten, kdo rozhodne. Jo, jakože
má to hlavní slovo, jak to teda bude. Protože z mých zkušeností, když není ta osoba daná, tak dochází k jistým konfliktům o rozhodování, jak to teda bude. A kdo je pro tebe ta osoba? Kdo to je? Ten? No, ta musí být rozhodnutá od samého začátku choreograf. Ano. Tak říká pan Kilián, choreografie není demokracie. Ještě jedna otázka pro vás obě. Jakou roli hrají ve vašem životě muži? Jak vypadá vaše umělecká spolupráce s muži? Vybíráte si je pro tvůrčí spolupráci, protože vám dávají energii a podporu, nebo naopak se raději obklopujete ženami, umělkyněmi, protože vás muži válcují? Já muže miluji. V tanci speciálně, protože jich moc není, upřímně. Takže já jsem šťastná vždycky, když objevím nějakého úžasného interpreta mužského. Když to obrátím z pozice tanečnice, tak je to pro mě velký rozdíl asi, když jsem pracovala s mužem jako choreografem nebo i se ženou. Je to úplně jiná energie. Nevím, co radši preferuji. Já jsem pracovala, jak jsem pracovala s Renegade Theatre, tak jsem tam byla, to byla vlastně skupina mužská, byli jsme tam jenom dvě tanečnice, takže jsem si opravdu užila mužského týmu hodně a vím, jak fungují muži ve skupině a je to velký rozdíl, než být v ženském seskupení. Obojí má něco. Natašo? Nerozlišuji. Mám ráda i ženy, i muže, jak pracovně, tak přátelsky, tak na jevišti. A ano, v těch energiích je rozdíl. Určitě bych jako si asi nevybrala dělat choreografii jen pro samé ženy. Ale možná bych si taky nevybrala dělat choreografii pro samé muže. To nevím. Ta energie je určitě rozdílná a když je to mix, tak je to určitě nejlepší. Takže možná navážeš na moji otázku, takže je nějaká konstelace, která se vám osvědčila, nebo jaká konstelace je pro vás životadárná? Myslíš jako to žensko-mužské energie? Mm-hmm. Mám pocit, že vlastně si k tomu teď možná směřovala. Jako konstelace, v podstatě životadárná konstelace bude ta, kdy to prostředí, ať už mix nebo ženské nebo mužské, je v podstatě může k sobě upřímně komunikovat bez jakýchkoliv jako nánosů, předsudků, povinností nebo jako módy nebo čehokoliv navíc. Jo? Mm-hmm. Já opravdu potřebuji, jak jsem taky z té Ostravy, tak potřebuji stát jako pevně na zemi s tím, že mi někdo říká upřímnou pravdu a to neznamená jenom to dobré. Mm-hmm. A tobě se osvědčila nějaká konstelace? V minulosti nějaké složení? Složení, které fungovalo. Mm-hmm. Jako ve smyslu práce jenom s muži nebo se ženami. Tak, no, tak. Chceš jména? Ne. já nevím, jak na to odpovědět. Jako měla jsem naštěstí vždy to štěstí, že ten výběr interpretů fungoval společně dohromady. Protože ty lidi byli otevřený, jo? Byli otevřený a respektovali rozdílnosti toho druhého, ať už je muž, žena, gay nebo jo, je rasa taková a tak. Takže nevím, jak odpovědět na to. No. Různé konstelace, různé projekty, různé skupiny lidí, s kterými se posetkáváš. Osobní individuální přístup. Mhm. A páté kolo, poslední, před námi. Já jsem si říkala, na kolik kol to vlastně je, tenhle ring. Lenko, před několika lety jsi byla v tvorbě pro mě velmi produktivní. Vnímal jsem tě tak, že doslova chrlíš díl za dílem. Řekl bych, že dnes už je to jinak. Ano? A proč? Protože se věci změnily. Dřív jsem neměla rodinu, neřešila jsem finance, protože finance a čas. Jo? Takže to bylo asi to hlavní, že když člověk nemá rodinu, tak
neřeší, v jakých podmínkách vytváří, tvoří nebo hraje, za kolik peněz hraje, kolik času na tom stráví, a opravdu to dělá, protože má to nutkání. Nutkání stále je, ale situace je jiná. Takže z toho důvodu už nefunguju způsobem, jakým jsem mohla fungovat předtím. Natáša, ty jsi opustila soubor 420 People a začala si spolupracovat s Moravskoslezským divadlem v Ostravě. Na nezávislé scéně tě tak vídám méně, mi přijde. Pracuješ na něčem v Praze nebo se realizuješ už jenom v Ostravě, mimo pražskou bublinu? Jako neřekla bych, že se realizuju jenom v Ostravě. Ono v podstatě, a zase, když se vrátím k tomu covidu, tak přece jenom nám to všem velice pozměnilo náš harmonogram. Ale já potom, co jsem odešla ze souboru, a to už jsem spolupracovala s tím divadlem už v rámci souboru, jenom musím podotknout, že to nebyla jako výměna, abychom byli exaktní. Takže pro mě je vlastně Praha, jako kde žiju, tak je to pořád prostor, ve kterém já teď reprezentuji za Gaga, jo, protože v podstatě, jak jsi řekl na začátku, jsem zatím jediná v Česku, která vlastně může dělat ambasadora, což jako vlastně ta Gaga je taky velice tvůrčí, jenom úplně jiným způsobem. Takže to je teď moje jako realizace, co se týká Čech. Jinak tady vlastně tvořím pouze ve chvíli, kdy mi přijde nějaká nabídka. Já sama se vůbec necítím na to, že bych měla vlastně vytvářet tu produkci, jako zase někde na koleně. To vůbec, já už jsem, mám pocit, že i z toho prostředí, ze kterého jsem vzešla, já potřebuji nějaké podmínky pro to. Jo, taky vlastně ani nebylo mi asi nikdy jedno, vlastně, kde to dělám, jak to dělám. Jako byla jsem rozmazlená, teďka nemyslím to nějak zle, úplně to chápu na obě dvě strany. A to, že v podstatě mě Ostrava takhle otevřenou náručí už zase jako dlouhodobě víta, tak jsem jenom ráda, že můžu Lence Dřímalové jako šéfce souboru vlastně pomoct a zároveň se cítit velmi užitečná a prospěšná jak pro tanečníky, tak pro repertoár toho souboru, protože, jak říkám, já už během 420 People jsem měla tady tu spolupráci. A jestli budu ještě někdy něco tvořit, já jsem tomu otevřená, jenom už v mládí jsem si dala takovou jako pro sebe podmínku, že bych byla nerada závislá na té tvorbě, protože to velice respektuji, je to jedno náročné povolání, už pro to, že musíte vlastně být kreativní, a já jsem nikdy nechtěla mít ten pocit, že musím být kreativní, protože co kdyby to tam náhodou nebylo v tu chvíli. A zase, jo, i existence, život nějakým způsobem jde dál a už máme nějaké jako standardy a vize pro to, jak ten život chceme žít, a podle toho je třeba se zařídit. Takže se podle toho zařizuji a jak říkám, jako to, ten tvůrčí přetlak uvnitř stále je. Stejně jako to, že miluji vést lidi v interpretaci, to, že se sama udržuji ve formě, takže jsem vlastně jako pořád udržuji se ready. Jak se zpětně díváte na svoji tvorbu? Je nějaké téma, ke kterému byste se chtěli vrátit? A nebo naopak téma, které jste už rozhodně definitivně uzavřeli? Za mě nic, jako co bych zavrhla nebo odvrhla, respektive ano, po ptáku Ohnivákovi pro Národní divadlo Brno, tak jsem si zařekla, že už v životě nebudu tvořit s tolika lidmi najednou. To bylo velice náročné. Takže spíš možná ta i v tom souboru. Tahle konstelace nebyla ne. ta správná. Ale velice mě baví formát taky, který je mimo divadlo, který je site specific. Lenko, k čemu by se chtěla ještě vrátit tematicky? A nebo už k něčemu, k čemu rozhodně ne? Já bych se už ráda nechtěla vracet k tématu smrti. Jelikož nevím, proč mě to nějak dlouhodobě furt se ke mně vrací. Nevím, asi mě to baví, zároveň už s tím chci nějakým způsobem skoncovat. A další věc mě baví, co bych teda já chtěla rozvíjet, jsou site specifiky, ty mě hodně baví. Myslím si, že i teď je doba proto právě vhodná, že je nutný vlastně dělat site specifiky.
v dnešní době a další věc věnovat se tanci a filmu. Kde se vidíte za 10 let? Také psychologické otázky, prosím tak? Tě. Ne. Tak Lenku už někde vidím, po té, co teď řekla, za 10 let. Kde se Lenko vidí za 10 let, nebo Natašo? Já se vidím zdravá. Mm-hmm. Jo, já budu mít asi takové jako obecně jako lidské jenom přání. Jo? Jako žádná, nebo takhle, asi momentálně bych řekla, že nemám momentálně žádnou ambici ve smyslu něco pokořit, něčeho dosáhnout. Jo? Ale ono jako nemít ambici na chvíli je taky, myslím, dobré. Kde se vidíš za 10 let? Už takhle daleko jsem ještě nepřemýšlel. Já jsem ráda, když vím, co bude za týden, ale... já nevím, já jenom pevně doufám, že budu zdravá, spokojená, že se můžu hýbat. A nevím, jako opravdu to je otázka přímo na tělo. Přichází další možnost. Dávám teď oběma prostor zeptat se sebe navzájem, co vás zajímá na té druhé. Jakou byste si položili otázku navzájem? Dnes jste se poznali víc? Tak já už se Lenky ptala na tu knihu, jo, což bylo strašně klišé, ale jsem moc ráda, že jsem se to dozvěděla. A já jsem jinak jako vlastně spíš ráda, že jsme se setkali, protože v během té naší kariéry tady spíš jsme o sobě slyšeli. Nikdy jsme se nestřetli, takže já jsem se těšila na setkání a jsem jako ráda, že Lenka takhle jako pohodový, upřímný člověk. A necháme otázku s knihou Tajemstvím pro diváky? Nebo... Určitě. Dobře, tak jo. Já bych to ráda teda osvětlila. Ano. Tak mám se tě na to zeptat. Zeptej se mě, prosím. Dobře, tak já se tě zeptám. Lenko, prosím tě, proč máš ve jméně to slovo kniha? Tak já to osvětlím pro všechny. Není to moje přezdívka, jak si mnozí myslí. To není je to umělecký opravdu, pseudonym. Ano, není. Je to moje příjmení po mém manželovi. Ano, takže kniha Bartuňková. A tvoje otázka směrem k Nataše? K Nataše půjdem spolu na pivo. Půjdem v Plzni na Plzeň. A ještě stále to není úplný závěr, protože před úplným finále máme dnes perličku na rozloučenou. Zkusíme teď prozkoumat vaše mužské já. Představte si, že tvoříte choreografii a jste mužem, vaším mužským já. Vyberte následující vždy jednu z možností a zkuste specifikovat, proč jste vybrali právě ji, tu možnost. A možná, když si zavřete oči, to pro vás bude lepší. A samozřejmě naši diváci se můžou připojit pro sebe v této hře. Takže první. Co se týče tanečníků, co upřednostňuje vaše mužské já? Solo, duet, trio, skupina. Skupina. Skupina do 6 osob. Proč? Těch 6 se dá dobře jako ještě zvládat jako organicky. Mm-hmm. Já chci vidět skupinu mužů a jejich různorodost. Tvůj muž chce vidět skupinu mužů. Já chci vidět, nebo můj muž. Ano, můj muž teď. Jak ně? Pokračujeme dál. Jak bude vypadat vaše choreografie? Bude to abstraktní choreografie, která nemá začátek ani konce? Choreografie strukturovaná podle jednotlivých kapitol, částí, obrazů? A nebo choreografie inspirovaná příběhem? Jako muž? Za C. Číslo 2. Příběh, Nataša. A já tu dvojku. Ty máš jednotlivé obrazy, části. Ano. Proč? Protože bych chtěla poznat mužský svět. Nataša, konkrétní proč? Chceš říct? Já mám za to, že jako v mužském uvažování se teďka zamotám někde hrozně.
No, že ten příběh jako vede, jo, nemusíš ty sám nic jako kreovat, jo, svým způsobem už tam jako je ta inspirace a ty v podstatě jenom jako překládáš. Jo, protože muž je vlastně tak jako přímější v té věci, jo, že se jako netopí tak, jak žena. Takže ty máš ten příběh a na základě toho příběhu to vystavíš, jo, a je to tam. Mm-hmm. Dál. Jaká bude hudba? Kakofonní nebo libozvučná, ženský či mužský hlas, elektronická, orchestrální. Jako choreograf muž pořád. Hmm, stále jsme ve stejné roli. Jakou hudbu vybereš? Myslím, že za mě by to bylo jako elektronická kytara, mužský hlas a do toho jako ještě potom vokály a jako nějaký soundscape, který to bude jako prolínat. Mm-hmm. Lenko? Mě by bavil elektronika, mužský i ženský hlas. Mm-hmm. Možná orchestr. Mm-hmm. Dál jdeme. Ty sám budeš součástí choreografie anebo pouze choreografem? Vnější. Pouze choreograf. Tak já součástí. Dál. Jaké bude... A pro mě, Honzo, můžu? Budou z toho nějaké výsledky tady z téhle hry? Už se blížíme. Jaké bude choreografické téma? Volné. Co první přijde na mysl? Muži v říji. Aha. Ženy ve vodě. A poslední. Jakou bude mít choreografie náladu? Radostnou, meditativní, vážnou, jinou? To energetické a nabíjející. Za mne mix všeho. Dobře, děkuji. Já bych teď rád vyhlásil vítězku dnešního kola. Prosím, povstaňte. To je na vítězství. Odložte mikrofon. Zavřete oči. Obě jste obstáli v upřímnosti, obstáli jste v souboji a já vám děkuji a potlesk prosím. Děkujeme divákům za online pozornost i přítomnou offline pozornost. Pište nám komentáře, jsou pro nás potřebné a vězte, že tento díl Ringu i předchozí díl Ringu visí v online prostoru, v archivu, na YouTube i na našich webech. A to je všechno. Těším se spolu s týmem v příštím pátém kole, které proběhne 27. června a hosty budou Jana Burkevičová a Miřenka Čechová. Naschranou a dámy, děkuji mockrát.